smrťák zabiják. Už táhne smrťák zabiják. Už zabiják táhne na hrbatém koni a na tom koni kosti jenom zvoní. A blám, a blám, už býva plesnivá a kosti a těma on nás hostí jak černý mrak. Už táhne smrťák zabiják, a krev není čas na rakev, a krví od pusta pole mrví, nám je už hej. Už s námi táhne zubatej, už s námi táhne zubatej. Černém koni a na tom koni jenom kosti zvoní. A láka, každého vojáka, ta dávy má kosa, smrt by zabijáka. A černý host už ohryzává bílou kost. Už ohryzává bílou kost. A černý host už ohryzává kost, a kosti, a těma on nás hostí. Nám je už hej, už s námi táhne zubatej, už s námi táhne zubatej. Skrze ženu přišel na svět hřích, žena je hřích. Lůno ženy je brána do pekla. Všechno se děje z tělesné žádostivosti, která je u nich nenasytná. Náruč ženy se rovná osidlům lovce. Žena provozuje své kejkle s ďáblem, protože ďábel se zjevuje v mužské podobě. Selitujte se, zaplať vám tu pámbu na 100 000 krát. Selitujte se. Yeah.
corpus meum. Ecce agnus Dei, quitolit peccata mundi. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. Má znamenat. Já to nic nemůžu, velebný pane. Grécce z Vernířovic nedojí kráva. Přivedi lichtáře. Posaďte se, pánové. Jak vypadá? Ještě jsem žádnou čarodějnici neviděla. Nejhorší na tom je hraběcí milosti, že tu nejde jen o tu jednu žebračku, ale o celou skupinu čarodějnic. A že by bylo třeba zakročit proti ním s největší tvrdostí. Přiveďte ji. Taková věc se mi ještě nestala. Také jste ještě mlád, pane bratře. To je ona. Mluv jakou zpovědí, jak to bylo s tou svatou hostí. Grérka, ta porodní bába od nás, potřebovala tu posvěcenou hostí, aby jí dala svý krávě na kousku chleba, protože ona jí ta kráva přestala dojít. Ona mi slíbila mást hrachu a ještě trochu ječný mouky. Já vím, že jsem to neměla dělat, ale velebný pane, vždyť straka je taky tvor boží. On mi to snad pámbu odpustí. Co pak neví, že takové hloupé pověry jsou hřích? Když já jsem chtěla ten hrách. A kde to vzala ta grérka, to s tou hostí? To jí poradila stará Davidka. Kdo to je Davidka? To je taková stará čarodějnice. Proč myslíš, že je čarodějnice? Odpověz, jinak budeš mít smrtelný hřích. Ale ne, to já jen tak. Ona je Davidka kořenářka.
napravuje zlámaný ruce a taky zaříkává dobytek. Takových bab je dost, ne? To ještě nemusí promiňte, být. Vaše milosti, že jsem docený. Promiňte, prosím. Zůstává ta Davidka v noci doma, nebo chodí pryč, nebo mívá někdy v noci návštěvy? A kdo by k ní chodil, velebný pane? Kdy ti už bude 70. Ona vůbec neví, co spáchala. Ale ne, já kdybych věděla, co z toho bude, já toho moc lituju. Nevěřte jí ani slovo milosti. Ďábel za ní mluví. Ale pane faráři, je pověrčivá jako všechny, podívejte se na ní. Pomodlí se 20krát Otčenáš a 20krát Zdrávas. Rozumíš? Je to hanba, co jsi udělal. Nejde o pověru, pane děkane. Jsme na stopě něčemu horšímu, širokému bludařství. Je to nesporně dílo ďábla, který způsobil utrpení a bídu v této zemi. Já už jsem celý případ hlásil biskupské konzistoři a prosím vaši hraběcí milost, aby to ďábelské plemeno bylo v našem kraji vyhubeno. Ovšem, že udělám všecko, co bude potřeba. Věřil jsem ve vaši pomoc, milosti. Dovolil bych si v prvé řadě doporučit vaší milosti, aby pozvala zkušeného inkvizičního soudce. Znáte nějakého dobrého justiciára? Snad Kašpar Hutra ze Šumperka je rozumný, spravedlivý a zná zdejší poměry. Ale ten byl, pokud vím, propuštěn. Ovšem, propustil na svobodu 4 čarodějnice. Ty ženy byly pomatené, pane hejtmane. A proč myslíte, že ho vrchnost suspendovala? Snad neprávem? V Olomouci žije bývalý inkviziční soudce, pan Boblík z Edelštatu. Ten už je v penzi. Je to nedostudovaný právník. Přimlouvám se za soudce Hutra. Pan Boblík z Edelštatu vykonával svou praxi úspěšně 40 let. A je velice dobře zapsán u biskupské konzistoře. No, zajďte za ním. Jíst, pít, spat. Pití to, co piješ sám. Služba. Ale postel čistou? Všechno bude v pořádku, prosím. Nemůže se trochu upravit, když došle mě? Nic sebou. Prosím, ucíví. No, ujde to. Trochu kyselé, ale ujde. Pane, unavím, hned připravím lůžko. Pan jede zdaleka? Od Šumperka, z Velkýho syn. Patří tahle hospoda panu Sedlštatu, tomu advokátovi? Připrav jídlo. Je to bývalý inkvizitor. Řekli mi, že mu to tady patří. To jsem já. Vy? Co jste si přál, pane? Posaďte se laskavě. Na kolik asi takový proces přijde, pane Sedlštatu? Mohl bych poprosit o trochu teplé vody. Je třeba zřídit inkviziční tribunál, milosti. Kromě mne jako direktora má podle zákona v tribunálu zasedat ještě prokurátor fiskalis, sekretář, dva nebo tři přísedící. Také potřebují svého písaře. Má zkušenosti s pozorováním obviněných. Je nutno je pozorovat ve dne v noci. Děkuji, uctivě. Jak račte vědět, procesy s čarodějnicemi nejsou obyčejné
hrdelní procesy. Ďábel je milosti neobyčejně vynalézavý. To je mi známo, pane z Edelštatu. Soudce je přitom neustále v nebezpečí života, ovšem majetek odsouzených stejně propadá vrchnosti a z něj se především hradí náklady procesu. Z těch ubožaček bychom to asi dostali. Když chceme lidstvo očistit, to ďábla nemohou peníze být to hlavní. U nás nebudete mít příčiny k nespokojenosti. Ale snažte se, prosím, snažte se být s tím brzo hotov. Doufám, že to nebude nic vážného. Čarodějnice jsou osoby, které uzavírají s ďáblem žádný spolek a přijímají ďábla za svého pána. On jim za to propůjčuje konati rozličné, nadpřirozené věci. Já už nic nevím, rozpane, já už jsem všechno řekla. Já jsem tu hostý chtěla dát krávě, protože přestala dojít, víte, milost pane. Kdybych byla věděla, jaký trápení si udělám. Žeš! Ty jsi tu svatou hostii donesla na Petrovi kameny. Ne. Jak se jmenuje tvůj černý galán? No? Hm? Martin? Hans? Nebo zelený Tomáš? Mluv, když se tě ptám! Tomáš, když já nevím, kterého myslíte, milost pane. Však ty víš. Chodívala jsi často na Petrovy kameny? Ne, tam já jsem v životě nebyla. To je přeci daleko, kdo by tam chodil, milost pane. Já jsem jenom ženská, já se bojím. Ale my všechno víme. Žrali jste tam a chlastali a šlapali po svatých hostích. Tak s kým jsi tam byla? Jako porodní bába znáš přece mnoho ženských hlasů. Co mi to říkáte? S kým jsi tam byla? Jak živa jsem tam nevkročila. Co pak nevíte, že se říká, že tam lítají čarodějnice? No tak vidíš, že to jde. Za týden tě zase zavoláme, abys nám pověděla, kdo tam byl s tebou. Jste si tím jistý? Nechci předbíhat, ale bude to asi celá rozvětvená síť milosti. Čarodějnice na mém panství? No to je děsné. Já za to zodpovídám. Máte mou plnou důvěru. Mou plnou podporu, pane Sedoštatu. Jak je to dlouho, co byl do vás poblázněn jeden student? Když ten student utek? No, ten student musel utéct, aby ho nesebrali na vojnu. A teď máte dceru na vdávání. Kdo ví, co je trvalejší? Jestli láska? Nebo přátelství? Ne. Ty ho nechceš? Radši se utopím. To musíš počkat, Lízl. Voda je studená. Kašpar si to nedá vymluvit. Je to pravda, že chceš dát Lízl tomu bláznivému dětkovi? A proč ne? Žení se starší. Ale Lízl je mladá. Ale bude se s nimi dobře. Bez lásky. Přijdou děti a na lásku není čas. Není s ním řeč. Ty máš mladou hospodyni a vidíš, taky už nejsi nejmladší. Ještě si to rozmyslí, Kašpar, je jí pro něho škoda. Přece jí nechceš kazit život, je to tvoje dítě. Ty tři báby v Losinách si už přiznali. Třikrát do roka lítali na Petrovy kameny na vidlích a vyváděli tam pěkné věci. Ještě, že ty Petrovy kameny nepatří do mého revíru. Co tomu říkáte, důstojnosti?
Viděl jsem tu žebračku, zaslouží si přísné pokání, ale proto ještě nemusí být čarodějnice. Ale když se přiznali, jak tvrdí pan Sedlštátu? Soudní tribunál ještě nezasedal. Mám obavu, příteli, že víte jen velmi málo o inkvizičních soudech. Pánové, pánové, to se nás přece netýká, tím si nebudeme kazit večer. Na zdraví naší Lízl a na jejich 20 let. Jsem teď v Losinách, jak jistě už víte. A neodolal jsem důstojnosti, abych vám nesložil svou poklonu. Velká čest pro mě. To je můj pomocník, písař Ignác. Počkej na mne v čeledníku. Zuzano, přines víno a něco k tomu. Si vážil, kdybyste mi pomohl zbavit váš kraj čarodějnic. Vy hrajete na housle? Aristoteles. Euripides. Tedy teologie, práva. Práva. Neznám. To je knih? Knih není nikdy dost, pane. Si to trochu teplé vody, děvenko. Pěkná. Víte, co mě překvapilo? Jak se to vaše město po požáru
Zase pozvedlo. Vypadá líp než za mého mládí. Jak ti lidé tak rychle zbohatli? O bohatství se mi nikdy nedá doopravdy mluvit. Proč? Děkuju pěkně, děkuju. Děkuju. Viděl jsem novou Settlerovu barvírnu. Hezký dům. Musel stát hodně peněz. Zano! Kurčo, Floriane! Co je to tady? Vede restirátor řeči důstojnosti. Jestli prý jsem viděl na paní Zuzaně nějaké tajné znamení, takhle se chová host, nalévám mu dvě sklenice, sobě jednu. Co pak to se dělá? Nejsou to trochu divné žarty? Jdi si po sobě. Jsme na církevní půdě. Je příliš horlivý. Odpusťte. Doufám, důstojnosti, že se nevidíme naposledy. Co je, Zuzanko? Co se ti stalo, slyšíš? Co pak je? No, mě může každý urážet. Každý, kdy se komu zlíbí. Co to povídáš? Až se ti někdo bude líbit, vdáš se a budeš si klidně žít. Ale já nikoho nechci. Vy to přece víte. Ty zas víš, že bych si přál jedině, abys ty byla šťastná. Tak. Vy byste mi přál štěstí. A prosím vás, kdo by si vzal farskou kuchařku? Na sně mi přilétají čarodějnice povětřím. Aby se mohli vznést do vzduchu, musí se pomazat zvláštní mastí z morku a sádla zavražděných neliňátek, rozmíchaného s čerstvou krví panen, vycezenou spod srdce. Obkročují pometlo, řeblo, vidle, přeslici nebo kozla a vyjíždějí na nich jako na koních komínem do vzduchu. Všechno, co chcete. Prosím vás, prosím vás. No, řekni, no. A můj galán Martin mě bral sebou na Petrovy kameny. No. Můj no. Galán Martin řekni. Mě bral sebou na Petrovy kameny. No. A takové schůzky bývaly, no. Řekni. Takové schůzky bývaly o Valpurkyně noci. Ne, takové schůzky bývaly čtyřikrát v roce za prvé. No, za prvé. Ne, teď nesmíš spát, no stůj. No, a poslouchej. No, takové schůzky bývaly za prvé o Valpurkyně. Noci. No, vidíš. Viděla jsi tam taky lázeňskou Tobiášovou? Ano, za prvé o Valpurkyně noci, za druhé den před svatým Martinem, za třetí na velikonoční sobotu, za čtvrté na svatého Jiří. Jak se modlila Zdrávas Maria? Modlila jsem se Zdrávas Maria, ale když jsem došla ke slovům požehnaný plod života tvého, můj galán Martin mě hodil na zem a musela jsem říct černý ocase Martinu. Nahlas! Pak jsem se položila a potom jsme spolu smilnili. Když skončil, musela jsem jeho ocas vzývat a políbit. A co sdělala na Petrových kamenech? Měla jsem za úkol svítit
Marten přinesl svíčky, ohnul mě k zemi, můj holý zadek obrátil do výše a ty svíčky mi tam strčil. A tak jsem svítila do půlnoci. Za tu službu jsem dostávala rýnský zlatý od lázeňské Tobiášové. Kdo byl s tebou na Petrových kamenech? Jmenuji všechny. Nevím, nepoznala jsem je. Vzpomeň si. Kdo byl s tebou na Petrových kamenech? Nikdo. Nikdy jsem na Petrových kamenech nebyla. Davidová, slyšela jsi obě obžalované, jako tobě mluvili. Chtějí na svých výpovědích žít a zemřít, přiznej se. Jestli o mě mluvili, tak mluvili. Jestli chtějí umřít, tak můžou umřít. Nemůžu nic přiznat. Protože Davidová na otázky vůbec neodpovídá, předvolal jsem Šuchovou, která prý o věci něco ví. Vypověděla jsi, že Davidová na Petrových kamenech často mluvila, je to tak? Jo, mluvila dost. Proč tedy teď před soudem nic nemluví? Protože má němýho ducha. Má dva duchy. Jednoho němýho a druhýho výřečnýho. Odkud to víš? Řekl mi to můj duch Marten. Jsi ochotná na tom, co jsi řekla, žít a zemřít? Ano, jsem ochotná na tom žít a zemřít. Slyšeli jste, pánové? Ne, ne, já nic neříkám, pane Sejdištadu. Davidová, přiznej se po dobrém, co o tobě vypověděli obě ženy, abychom nemuseli použít ostrého výslechu. Protože máš němého ducha, musíme vyplnit příkaz vrchnosti. Mistře Háji, proveď první naproti. Přizává všecko, co ty věšené na mě sekli. Kdo byli ti ostatní, jmenuje? Vidíte, pánové, sami, že je v zajetí němého ducha. Do shromáždění o Valburgně noci bývá každá čarodějnice uvedena svým rohatým milencem. Tam se bez ohledu na věk a příbuzenství odávají směstu nejohavnějšímu. S tou slámu sem, kdo to má čuchat. Tak co? S kým jsi byla na Petrových kamenech? S tebou, ty ďáble, s tebou! Co jsi to řekla? Já s tebou! Na tom chci žít a umřít! Aj, ty nevíš, co máš dělat? Ty, ďáble! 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 Dělej! Zavři hubu! Ďáble! Ďáble! Už nebude křičet, milost pane. Hraběcí milosti, dnes v noci jedna z těch tří čarodějnic zemřela. Jak zemřela? Při tortuře? Ne. Ďábel ji zlámal vás, aby nemohla vypovídat. Slyšela jsem dnes v noci hrozný křik. Myslíte, že to byl ďábel v mém zámku? Tak ano, tak, milosti. Mr. High slyšel na vlastní uši, jak Davidová zápasí s ďáblem. V tom případě tu samozřejmě nemohu zůstat. Odstěhuji se do té doby, než to bude vyřízeno. Doufám, že už to brzo skončíte. To nemohu zaručit.
Rád bych vás upozornil, pane, z Edelštatu, že podle zákona je dovoleno tortury používat jen za asistence soudního tribunálu. Znám své povinnosti. I svá práva. Bylo by nepříjemné, kdyby se o tom mluvilo u Dvora. Postarám se milosti, aby mě ďábel už nepřelstil. No, s Edelštatem mi to bylo jasné od začátku. Ten by byl schopen všechno vrátit do 100 let zpátky. Ale ne, to není možné. Aspoň několik lidí se mu postaví na odpor. Nepodceňuj bolest těla, příteli. Dokud si nemusíš tělo uvědomovat, dokud netrpíš, jsi plný odvahy. Ale pak podle toho, co jsem viděl, jsi plný bolestí a strachu. Je a není to pravda. Myslím si, že bych... Dopověz. Nevím, ale snad by se v člověku našla síla, jak nepodlehnout. Raději nepouštějte inkvizitora do našich domů. Do našich domů snad ne. Ale jsem... Jsem se už dostal. Buď pochválen. Právě odvedli do vězení Lazinskou Tobiášovou. Uznesím. Učině. Hledali, zjistíš majetkové poměry. To jsou ti nejbohatší. Protože od ďábla pochází všechno. Hlavně bohatství, milý hochu. Na to vy, pane, máte hlavu. To taky mám. Někdo si myslí, že může všechno vyčíst z knih. Jako třeba děkan Lautner. Jo. Knih jako mních. Myslíš si, že je víc než já? Že sežral všechnu chytrost. Všimnul jste si, pane? Ta jeho kuchařka. No vidíš, krása je taky od ďábla. Ta by nám mohla leco zpovědět. To nám taky poví, jestli se naučil víc z těch svých knih, anebo od ní. Myslíte si, že se učil od ní? Já bych spíš řekl, že ji lecos naučil sám. Pásl jsem s tebou krávy? Dělej, co jsem ti nařídil. Co jsem vám udělal? Nic, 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 vykašli se na všecko. Až bude po všem, postavím si dům. A ještě mě půjdeš na veselku. Doroto Tobiášová, mluv, kdo tam byl s tebou. Ano. Viděla jsem na Petrových kamenech Marii Sattlerovou, ženu barvíře Kašpara Sattlera, který tam byl taky s dcerou Alžbětou. To roznávám při spáse své duše. A dál? Pan děkan Lautner a jeho kuchařka Zuzana Foglíková. To není pravda! To jsi si vymyslela! Tady vyslýchám já. Vaše povinnost je naslouchat.
Co jste tam spolu dělali po jídle a pití? Děkanová kuchařka přinesla v zástěře posvěcené hostie a pan děkan Lautner nám je rozdal. Já jsem je poplivala a pošlapala botama. Barvířka Sattlerová, děkanská kuchařka, do nich píchali nožem a potom po nich skákali. Barvíř Sattler a pan děkan si je dali do vod a potom nich tancovali. A potom jsme si s nima vytřeli zadek. A to je nesmysl. Ta ženská je prostě blázen. Tak neurážet pana děkana. Pánové, klid, prosím. Proto je neuvěřitelný. Vám něco není jasné, pane lesmistře? Ne, ne. Chceš na tom, co jsi vypověděla, žít a zemřít? Ano. Chci na tom žít a umřít. Prosím jen o milostivou smrt. A taky moje děti jsou pro Boha vás, prosím, nevinné. Ve jménu jeho císařské milosti nechť jsou obžalované pro své těžké zločiny čarodějnictví, jiným k výstraze a opovržení, ze života zprovozeny podle práva. Marino Šuchová, přijímáš svůj rozsudek? Ano, poníženě děkuju. Doroto Grérová a ty, Doroto Tobiášová, slyšeli jste rozsudek, přijímáte jej dobrovolně? Co mi zbývá? To nejde, poděkuj. Poděkuj v hranosti. Ano, děkuju poníženě milosti ve hranosti. Mistře Jokle, vykonej svou povinnost. Je milosrdný. Musela jsem se přiznat. Mučili mě 9 dní za sebou. To je lež. Byla obyčejně vyslýchána palečnicemi a španělskou botou. Ovšem to je běžné. Nebo se vám stane to, co nám! Utečte! Umírám nevinně! Moje děti vás budou proklínat! Ježiši, buď mě milostivý! Udala jsem nevinné! Lucifer vystoupí ze země dole kosmaty jako kozel, od boku výš zářící jako slunce. Čarodějnice padají před ním na kolena, líbají mu levou nohu a řiť. Potom nejvyšší ďábel slouží v plném kněžském ornátu černou mši. Thank you.
ulovili jen uboje pomocnice ďáblovi. Někdy bývají, pánové, neuvěřitelné příběhy. Dva dominikáni zaznamenali historii o jedné čarodějnici, která mužům s nimiž obcovala, odnímala út. S takovou náhranicí. Schovávala jich asi 30 v jakémsi hnízdě na stromě. Kolik? 30, excelence. Pomoc pánu. U inkvizičního soudu mnoho svědků tvrdilo, že se ty údy pohybovaly jako živé. Jeden nešťastný muž, který tam ztratil út, si tam mohl na radu jedné čarodějnice vybrat jiný. Samozřejmě, že si vzal ten největší. Ale ta čarodějnice ho za to kárala, pánové. Ten út prý patřil jednomu duchovnímu knížeti. Pro Boha vás prosím, pane z Edelštatu, zastavte ty procesy. Pane faráři, divím se, proč právě vy chcete něco takového. Zdá si rozrušený, měl byste si odpočinout. Díval jsem se jim do očí, když už to hořelo. Byli nevinné. Byli nevinné. Pozor, pane faráři, jako duchovní osoba nesmíte ženám příliš nahlížet do očí, ať jsou sebe ošklivější, aby taky vás neoklamal ďábel. A představte si, pánové, že ona jim do toho hnízda sypala zrní. Dobrá, máš pravdu. Ale kam chceš jít, za kým? Komu to chceš vysvětlovat, když mají teď starosti s Turkem, s válkou? Tak raději mlčet, viď? Krištofe, prosím tě, dnes platí zásada, kdo se zastává kacířů, sám je kacíř. Nešlapej po těch střepech, tahá mi to uši. Odpustte mi oba. Za chvíli se budu koval jako oni. Ale nedokážu vůbec pochopit, že takový člověk může mít v rukou lidské osudy. Tvůj, můj. A vždycky to tak bude, buď úplně klidný. Kdybych tomu věřil, nebudu chtít ani žít. Tak prosím tě, proč jsi studoval? Proč jsi byl soudce? Proč jsi tedy tenkrát i sám propustil ty ženské? Taky z tebe mohl být pomatený inkvizitor, ne? Mýlíš se, Bobík není pomatený. Mluvím o tobě, protože jsi chtěl na rezignace. Začněte se hádat ještě vy dva, buďte tak laskaví. Znám vězně a vězení. Snažil jsem se zachovat ve cti svůj stav soudce. Proto mě taky propustili. Ale na tom už nezáleží. Jde o to, že znám a vím, co z tebe vězení může udělat. Co? Všecko. Jenom to pak už nejsi ty. Posvěd se jméno tvé. Přijď království tvé. A odpust nám naše viny. Prosím tě, bratře. Stalo se něco? Jsme přece z jedné matky. Musíš mě pro Boha pomoct. Křič tady, mluv tiše, stěny mají uši. Tři upálené ženské byly nevinné, já jsem to poznal. On mi to dal vidět.
mám dělat? Já jsem taky chtěl vypovědět. Co chceš? Řekl jsem zavinil já, mám je na svědomí. Musíš přesvědčit jeho biskupskou milost, aby dal zastavit procesy. Musím to zastavit. Něco ti poradím, bratře. Drž hubu. Ano, píš. Z těch důvodů, při těchto nenadálých a hnusných doznáních jsme byli tím více překvapení. Zděšení potrhní. Zatknout samotného děkana. To nebude jen tak. Buď to on, nebo já. Boblik se Edelštátu nesoudí přece sám. Je to s ním celý inkviziční tribunál. No jo, prosím tě, hejtman nic nestudoval, důchodní je člověk bázlivý. Lesmistr je tajný rada, neumí číst ani psát. To na mě nechtějí. No, musím tedy poprosit o audienci u jeho biskupské milosti sám. Nechtěl jsem to říkat, Krištofe, ale na biskupství o tobě nepanuje nejlepší mínění. Proč? Tak jsi příliš oblíbený u lidí a... Prosím tě, Krištofe, drž se zpátky, mlč. Drž se svého, měj rozum. Právě protože mám rozum. S Bohem, Vojtěchu. Rostli jsme spolu, ale bojím se, že si už nerozumíme. Ale... No, s Bohem. Prosil bych vaši milost, aby to uvážila. A také jen proto jsem se odvážil přestoupit. Pan Boblik z Edelštatu používá tak nelidských metod, že donutí každého k jakémukoliv přiznání. Sebehanebnějšímu. To odporuje nejenom lidskému rozumu, ale i právu a učení Ježíše Krista. Cítím velkou odpovědnost před Bohem i před svým svědomím. To je dobře, že se cítíte zodpovědný za to, co se děje ve vašem děkanství. Jenže vy, místo abyste žádal o pomoc proti kacířům, se přimlouváte za podezřelé nebo dokonce už usvědčené ďáblovy pomocníky. Vaše milosti, ďáblovo dílo spočívá především v nelidskosti a necitelnosti k pověrčivým a nevzdělaným lidem. A toto ďábelské probouzí advokát Bobli každým svým činem. Vy obvinujete inkvizitora. Ale ke mně se právě o vás donesly špatné zprávy. Vy dobře víte, že netrpíme, aby si duchovní k sobě brali mladé hospodyně. A vy, pane děkane, právě takovou mladou ženu u sebe přechováváte. A nejen to, vy ji dokonce berete do společnosti. Jak se to shoduje s vaším svědomím, s vaší poslušností? To děvče přijala na děkanství nebožka matka a pak zůstala u mě. Neměla kam jít, vaše milosti. Všechno, synu, řádně uvážíme. Teď tě propouštíme v milosti. Požádejte doktora Majera, aby dobře prostudoval obžalovací spis advokáta Boblika z Edelštatu. Obvinuje děkana Lautnera a faráře Königa z čarodějnictví. Máte pro mě nějaké příkazy, pane? Ano, chtěl jsem s vámi mluvit. Mezi čtyřma očima Ignáci, jdi se podívat, jestli někdo neposlouchá za dveřmi. Chtěl jsem vás jen upozornit, že dvě z těch čarodějnic udali taky vaše jméno. Prý vás viděli na Petrových kamenech. A tam jste vyváděl takové kolo.
Prostě, že bych to nikdy do vás neřekl. Ježi, když se to není vůbec pravda. Klid. Všemu se věřit nedá, to já vím. Někdy si vymyslí zemsty nějaké jméno. Ano, samozřejmě. Pane z Edelštatu, já vám budu vděčný na dosmrti. Buďte klidný, já vám věřím. Jde jen o to, abyste svůj úřad vykonával opravdu svědomitě. Tady je seznam dalších podezřelých. Musíte je zatknout, i kdyby mezi nimi byli třeba i vaši přátelé. To se nedá nic dělat. Lidi, kteří jsou podezřelí ze styku s ďáblem, nemohou být mými přáteli. Výborně, děkuji vám. Marie Sattlerová, vy a vaše dcera Lízl jste obviněni z čarodějnictví. Mám rozkaz vás zatknout. Neboj se, potřebujeme tě jenom jako svědka. Barvířka Sattlerová se tě dovolává. Tak to půjdu. Ale až přijde pán děkář... Ne, musíš jít hned! Ne, nemohu. Kolik chcete? Drž, rypo, aby tě nikdo neslyšel. Kolik chcete, abych mohla mluvit s mužem? Seď a drž. Zřejmě věděli, že jsi odjel k biskupovi. Bože. Nezlob se, že jdu až teď. Musel jsem čekat od ní. Teď začal hlídat jeden druhého. Odpletil jsem dozorce. Přinesl mi to před chvílí. Seber se ještě teď v noci a uteč. Rentmistr mi prozradil, že je tam taky udání na tebe. A jsem se potom celý život třel. Abych jim to teď všecko nechal? Pro peníze ne. Chceš ztratit. Ne, pro peníze ne. Ale taky jsem ještě první radní. Celý život jsem žil jako slušný člověk. A pro tohle město jsem taky něco udělal. A teď těm darebákům mám ustupovat. Neposadíte se, pane děkane. Prosím. Ignáci víno, ať uctíme tak vzácnou návštěvu. Pane z Edelštatu, jaký máte zájem na vězení barvířky Sattlerové, její dcery a mé hospodyně Zuzany? A proč právě vy, důstojnosti, se zajímáte o osud těch žen? Marie Sattlerová byla vždycky dobrá katolička k tomu. Poctivá a dobrá žena, stejně tak její dcera. A také Zuzana Fobliková, znám je mnoho let. Ano, vím, pane děkane. Navštěvujete prý často Sattlerovou rodinu. Má to být snad přitěžující okolnost pro paní Sattlerovou? Chraň Bůh, dělám všechno v jejich prospěch. Na vaše zdraví, důstojnosti. Čupko. Kurvo. Kurvo. Nebo se snad domníváte, že ti první tři odevzdal inkviziční soud plamenům jenom tak, pro nic za nic? A jak se dokazoval jejich vinu? Máte přece v knihovně právnické spisy, pane děkane. Vinu lze dokázat pouze přiznáním a svědectvím, nemyslíte? Něco vám prozradím. Ty ženy, kterých se tak zastáváte, mají tady mnoho spoluviníků. A já se jen divím, že vy jako duchovní pastýř jste se neinformoval o situaci. Přímo u mne. Kdo to ještě má být? Proč vy mě, pane děkane, nemáte rád? Co máte proti mně? Hm.
Vy čtete mnoho knih, pane děkane, mně stačí jedna. Bible? Ne, Kladivo na čarodějnice. Nejsvětější kniha, je v ní všecko. Já ji znám. Smím vám z ní něco přečíst? Dovoleno je svěstí obžalovanou k vyznání přislíbením mírnějšího trestu nebo úplné milosti. Může se jí naznačit, že toliko jistou dobu vězněna bude. Slib ten ovšem musí soudce splniti a čarodějnici teprve po uplynutí naznačené doby upáliti. Může se jí také milost přislíbiti a pak jiného na svém místě ustanoviti, který nad ní vynese ortel smrti. Takové počínání dovoluje právo božské a lidské. Bezbožná, krutá kniha, nemyslíte, pane z Edelštatu? Ostuda pro křesťanské země. Myslíte, že byste mohl někoho propustit na svobodu? Ovšem, že ano. Samozřejmě. Kdyby se prokázalo, že není ve spojení s ďáblem. A to by bylo možno prokázat jak? Jakým způsobem? Víte, že to nevím. Mně se totiž vždycky každý přiznal. Možná, že tomu nevěříte, ale je to tak. A i kdybych se snad někdy zmýlil, vy jako církevní osoba přece víte, že ani soudce není nic jiného než nástroj v rukou božích. A svědomí? Já nejsem teolog, já jsem právník. Chci mluvit s maminkou. Dám ti peníze. Peníze. Tak mě dej. Už budu křičet. To ti není zvlášť! Bratr Převor si bude stěžovat. Bydláři Přerovský, lituju, ale jste taky v seznamu obviněných. Půjdete Sadler, se mnou. Jděte po dobrém. A podle rozkazu vás zatýká. Dovolte, my jsme členové soudního tribunálu. Co se tady děje? Dostal jsem rozkaz. Byl jsem nucen dát zatknout pana důchodního a pana lesmistra pro podezření z čarodějnictví. To jsou úředníci její milosti. A o těch rozhoduju já. Jestli dovolíte, tak předsedou inkvizičního tribunálu jsem já. Její milost paní hraběnka nemá ve svých službách lidi, kteří jsou ve spolku s ďáblem. Jestli je okamžitě nepropustíte, zatknu já vás. Pane hejtmane Vinarský, zastával jste se spojenců ďáblových a proto vás zatýkám. Tohle vás bude stát! Zaprotokolovat. Dává si u každého, než ho zatkne, zjišťovat majetkové poměry. Soudí tribunál, ne já. Procesy se prodražují. Nemohu už to dál sama platit. Já dám pro církev všechno, co mohu, ale doba je zlá. Pan se Edelštatu má jistě svoje právní důvody, kterým vy ani já nerozumíme. Konečně. Když byli zatčeni mí úředníci, ukázalo se, že mě už dlouhou dobu okrádali. Takže zabavením jejich majetku dostanu zpátky aspoň část toho, oč mě připravili. Důstojný otče, radím vám, buďte opatrnější. S mou ochranou už teď nemůžete počítat.
Zářící roh na čele Luciferovým osvětluje ohavnou žranici z masa stechlin a divoký tanec, kde ďáblí hrají na koňskou hlavu a dutý kočičí ocas. Tam přidlač, tak? Tak Sattlerová, Sattler. I ta její holka se už přiznali. Máte to ale poteklé. To je z té jejich soudní síně, mají tam zimu jako psínci. Jsem zvědavý, co řekne Lautner, až budem konfrontovat se Sattlerový. Taky jsem zvědavý, jestli k tomu dojde. Trochu míň. Ale že nepřišla od biskupa. Žádná odpověď. Co na té konzistoři dělají? Chcete ještě? Ne. Už jsem celý unavený, počkej chvíli. Potom vezmeš ještě nohy. Nechci vám do toho mluvit. Ale já si myslím, že s tou holkou, s tou Zuzanou zacházíte moc mírně. A přitom by právě její výpověď biskupa zaručeně rozhýbala. Co víš? To není jako ty špinavý venkovský baby. Fuj. Tále. Podle ní by se mohla malovat Madonna. Nejdřív levou. Kolikrát ti to mám říkat, víš, že jsem na srdce. Promiňte, pane, promiňte. Nic ve zlým. Škoda, že jsem už starý. Netlač tolik. Vedeš si ji představit nahou? Docela vám ano. Ale já nemyslím o výslechu. Škoda, že musí. No to se nedá nic dělat. Když se chceš potěšit z krásné květiny, musíš ji utrhnout a ona pak zvadne. Zrovna v tom nejhezčím okamžiku musí uvadnout. Člověk je marnost. I za krása. Všechno to je jenom na povrchu a uvnitř. Maso, krvavý maso. Krev, hniloba. Nic. Máme ní. Ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Přiznáváš, že se zúčastnila čarodějnických shromáždění na Petrových kamenech, jako tobě vypověděli tři spoluúčastníci před svou smrtí a čtyři, kteří ještě žijí? Na Petrových kamenech jsem nikdy nebyla. A kolika svědky nás můžeš přesvědčit, že není pravda? Co o nich sedm osob na tebe vypovědělo? Nemohu přece dokazovat, kde jsem nebyla a co jsem nedělala. Znám tě, Zuzano, od malička. Vždycky jsem tě měl rád. Řekni pravdu. Přiznej se, když projevíš lítost, Bůh ti odpustí. Zuzana Foglíková, svou zatvrzelostí nutíš soud, aby přistoupil k tortuře. Tak přece promluv. Nemohu říkat nic jiného, než že to není pravda. Mistře Jokle, přines palečnice.
chceš učinit doznání? Ne. Už ji nechte. Vydržela torturu, je nevinná. To jen její ganán dělá tělo necitelné. Pokračuj, mistře Jokle. Ano. Budeš odpovídat na otázky? Byl s tebou na Petrových kamenech, děkan Lautner? Děkan Lautner, ano. Bývala jsi s ním v říčném spojení? Ano. A teď si musím odpíkat trest za svůj hřích. Doznání obžalované stačí. Ještě se musíme přesvědčit, jestli má na těle signum diabolicum, ďábelské znamení. Hledej dobře, Ignáci. Tady je. Ani kapka krve, pánové. Důkaz nade všecka přiznání. Signum diabolicum. Všechno je to lež. Nic z toho není pravda. Orvetí. Vítám tě, příteli. Pojď, hosté už čekají. Doufám, že budu pochválen. Je 20 let stará. Jsem rád, že tě zas vidím, že jsi přijel na naše posvícení. Vivat decanus Adalbertus Winkler. Vivat! Vivat! Od jeho biskupské milosti. To je pro mě? Čti. To je krásný dopis. Ale ty mi jistě řekneš přesně, co znamená. Znamená to důstojnosti, že jste z rozkazu jeho biskupské milosti zatčen. Takže si mě pozval jenom proto, aby se mě mohl nechat v klidu a nenápadně zatknout.
jsi mě před krátkou chvíli líbal. Víš, kdo to kromě tebe ještě udělal? Jsem k službám, pánové. Zločince. Já jedu pryč. Nechcete se mnou? Dřív než si pro vás přijdu. Budu tady hned. Stížnost apelačnímu soudu. Vezmeš mě do Prahy. Děkuju ti, je to poslední možnost. Na ukončení Valpurgny noci Lucifer spálí sám sebe. A jeho popel se rozdává čarodějnicím. Co to děláš? Čubo, čarodějnicka, co si vlastně myslíš ty? Já za tebe ručím, ty musíš svědčit, ty svědčit musíš. Krištofe Lautnere, můžete nám říci, proč jste žádal o konfrontaci s těmi, kteří svědčí proti vám? Doufám, že je přesvědčím. Není možné, aby moji přátelé mě říkali do očí takové nesmysly. Marie Sattlerová, vypověz, kde jsi viděla děkana Lautnera a co jste tam dělali. My jsme se stýkali na čarodějnických schromážděních na Petrových kamenech, kam jsem chodila já, můj muž Kašpar. Můj muž Kašpar, děkan Lautner a jeho kuchařka Zuzana. Tam jsme... Marie, proč to říkáte? Tam jsme žrali, tancovali. Vždyť je to lež. Skákali a pili pivo. Proč lžete? Potom jsme smilnili. Marie, podívejte se mi do očí. Pan děkan souložil se svou kuchařkou a se mnou. Alžběto Sattlerová, vypovídej, co víš o čarodějné svatbě ve vašem domě. Přihlásili se dva nápadníci. Jeden byl duch, kterému jsem se odala, totiž Hans Petr, a druhý byl mydlář Jan Předovský. Ještě dřív, než moji rodiče dali oběma nápadníkům odpověď, pozvali do našeho domu přední hosty z čarodějnických schromáždění. Děkan Lauter mě pak zasnoubil se zlým duchem. Kmotřenko, co se ti to zdálo? Viděla jsem vás vlastníma očima. Prováděl jste smilstvo s kuchařkou Zuzanou a s mojí matkou. Můj otec pak souložil se mnou. Je to hrůza. Víš, co mluvíš? Ty přece víš, že jsem pro tebe udělal vždycky to nejlepší. Kašpare Sattlere, poznáváš děkana Krištofa Lautnera? Ano. Kašpare, prosím tě, aspoň ty řekni pravdu. Pan děkan byl ve spojení se zlým duchem. Ty se ještě na mě zlobíš, že jsem byl proti svatbě tvé dcery, viď? Jednou korunoval mou ženu na královnu čarodějnic. Potom nám k tomu hrál na housle. Kašpare Sattlere, nemluví s tebe nepřátelství vůči děkanu Lautnerovi? Ne, byli jsme dobří přátelé mnoho let.
Ale oba jsme sloužili nečistému duchu a za to musíme pikat. Kašpare, ani jedno slovo, co jsi řekl, není pravda, ty to víš. Já jsem taky zapíral, ale nechal jsem to, abych byl ušetřen větších muk. Myslíš, že mě to Bůh odpustí? Já to všechno chápu. Prosím tě, Kašpare, ty mi odpusti, jestli jsem ti kdy ublížil. Nezlobím se na tebe a všechno ti odpouští. Nehrajte nám tady komedii, Krištofe Lautnere. Víme všecko o vašich zločinech. Přiznáváte se k tomu, Krištofe Lautnere, co vás vypověděli svědkové? Nic nepřiznávám. Byla vaše hospodyně Zuzana Foglíková s vámi na čarodějné svatbě u Kašpara Sattlera? Na žádné čarodějné svatbě jsme nebyli, ani já, ani ona. Kdo u ní poprvé vzbudil city dospělosti? Řekněte pravdu. Já. A proč jste ji časem neodstranil? Chtěl jsem ji dřív zaopatřit. Udělali jsme spolu dohodu a zanechali veškerého tělesného styku. A kromě toho nic? Nebyla snad také mezi vámi oběma dohoda o kouzelném paktu? Ne. Hrajete na housle? Ano. Vidíte, pane doktore, kněz a hraje na housle. Doznáváte, co o vás vypověděli losinské a šumperské čarodějnice? Ne. Ale pane děkane Lautnere, komu je možno věřit? 36 nebo jednomu? Jednomu spravedlivému. Takže vy můžete prokázat svou nevinu? Nemohu. Nikdo mi nemůže vidět do svědomí a já jemu také ne. Proč jste se zavíral v knihovně před zatčením? Čeho jste se bál? Ničeho jsem se nebál. Studoval jsem, to je všechno. Chcete si vyslechnout, co o vás vypovídá Zuzana Foglíková? Ano, chci. Doufám, že vypoví pravdu. Zuzanko. Zuzano Foglíková, vypovídej. Co jste dělali na Petrových kamenech? Řekni celou pravdu. Moje neštěstí bylo, že jsem se dostala k vám na faru. Měla jsem raději jít žebrat. Zuzanko, to přece... Mluv o Petrových kamenech. Petrový kamen... Já vím, jen chvilku, ne to řeknu správně, tak... Tak my jsme tam žrali, chlastali, skákali a tancovali a smílnili se zlými duchy a s lidmi. A to je hřích a hanba. Pan děkan to prováděl se mnou a s barvířkou Sattlerovou. Ano, ano, to je pravda. Přišla jsem na děkanství a tam ze mě udělali čarodějnici. A já proto budu muset umřít. Zuzanko, pro Boha tě prosím, odpust mě. Já vím, je to všechno kvůli mně. Uklidni se. Opakuj jen to, co jsi nám už vypověděla. Musíš to říct panu děkanovi do očí, on to nechce přiznat. Ne, ne, já nemohu. Já nemohu. Ne, já nemohu. Nemohu, ne, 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 ne. Nemohu, ne. Nemohu, ne.
Prosto nepříčetná. Zešílela, nevidíte? To není nic neobvyklého, pánové, nic, co by nás mělo mást. Prostě jí umlčuje ďábel. Račte. Ten červený pruh na krku. Její černý galán jí chtěl zavřít ústa. A pak je satanás in nomine patris et filii et spiritus sancti. Amen. Vaše dílo, pánové. Bohulibé dílo. Mám vás rád jako dřív a odpouštím vám, co jste proti mě vypověděla, Zuzan. Zuzanko. Christophe Lautnere, přiznáváte se ke své vině? Ne! Není pravda ani to, co vypověděla rodina Sattlerova. A není pravda, co vypověděla ta dívka, kterou jste prostě připravili o rozum. Zacházeli jsme s vámi až dosud příliš mírně. Budeme tedy přísnější. Vaše komise má moc, ale moc a pravda to jsou dvě různé věci. Nehledě k tomu, že vy... Ďábel přece na sebe může vzít podobu kohokoliv. Což jestli je tento nevinný a ďábel na shromáždění vzal na sebe pouze jeho podobu. Čili byl to pouhý duplikát tohoto muže. Toto není duplikát. Mám 40-letou praxi, pane doktore, to je originál. A ty báby ještě pořád nemají nic lepšího na práci? Ne, milosti, ale proces se rozrůstá, jejich už ke 40 a bývalý soudce Hutter k vaší milosti podal protest. Protest? Proti čemu? Proti vyšetřovací metoda, milosti. Tvrdí, že přiznání jsou vynucená těžkou torturou. U inkvizičních soudů je tortura běžnou vyšetřovací metodou. Ale ten Boblik Sedlštát, o milosti, používá stejných praktik jako inkvizitoři v německých krajích na začátku století a já se domnívám... Přiznali se ti lidé? Přiznali, tak co, prosím vás. Víte, pane sekretáři, jeho milost císaře nemůžeme obtěžovat takovými malichernostmi. Ten má z nás nejvíc starostí. Mizerné finance. Víte, jak to myslím? Musíme především udržet klid a pořádek na panství, chápete? A ten tu předvídní. No, nějak to dopadne. Báječný střih milosti. Doufám, že dnes Martinice zdrtí. Zcela určitě milosti. Příjemně překvapila Marie Sattlerová, která zemřela dobře. Měla oči do posledního okamžiku obrácené k nebi. Stala se jen malá nepříjemnost. Kat musel třikrát tnout, než stěl barvíře Sattler. Sattler byl opilý? Co pak? Barvíř Sattler podepsal včera poslední vůli. To neměl před smrtí nic rozumnějšího na práci. Z jeho majetku se bude hradit proces. A protože zabavené peníze na to nestačí, bude nutno prodat jeho dům a dílnu. Ovšem za úřední cenu. A to je třetina. Pokud vím, byl jste první zájemce. A taky vím, co se sluší, pane z Edelštatu. Naše viny. Mě odpust moji vinu. Všechno jsem udělal ve tvém jménu. Co vy o tom soudíte, milí bratři? Je Christoph Lautner vinen? Jste člen inkviziční komise, nejste nějak zaujat vůči Lautnerovi. Odpovězte podle svého nejlepšího svědomí. Pan z Edelštatu schromáždil proti němu mnoho usvědčujícího materiálu. Váš osobní názor, prosím.
Nejsem o jeho vině bezvýhradně přesvědčen. Chybí mi odpověď na otázku, proč by se děkan Lautner dopouštěl těchto zločinů. Tvůj názor, bratře? Lituji milosti, ale já mám opačné mínění. 630 svědků je 630 svědků. Bez výjimky potvrdili jeho účast na čarodějnictví. Lautnerovi se dosud nepodařilo jejich svědectví vyvrátit. A proto myslím, že nám zbývá jedině poslední cesta. Použít vůči němu tortury. Tvoje mínění, bratře? Je tu otázka, je-li tortura nejspolehlivějším prostředkem ku zjištění pravdy? Největší autority dokázali, že jen s pomocí ďábla může delikvent při tortuře mlčet. Od vás se mnoho nedozvídám. Já sám mám na tom velký zájem, protože Krištof Lautner je kněz. A proto ať o něm rozhodne Bůh. Dáváme tedy souhlas, aby Krištof Lautner byl podroben obvyklému druhu tortury. Amen. Ne, nepřiznávám se. Dost, Jokle. Obžalovaný dvakrát přikývl, což se rovná ústnímu doznání. Protokolovat. Krištof Alois Lautner dnešního dne učinil dobrovolné doznání, že byl ve spojení s ďáblem. A byla to lež. Není pravda, co jsem doznal. Všichni viděli tvoje doznání. Ano, viděli, jak se člověk donutí ke lži. Já jsem hříšný člověk, ale magii jsem nikdy nepropadl. Mistře Jokle, vytáhni ho na žebřík. Pro dnešek to stačí, pane Zerlštátu. Prosím, abyste narušil moje vyšetřování. Podle inkvizičního řádu nemá třetí mučení trvat déle než půl hodiny. A zároveň, jak je vám jistě známo, je zakázáno užívat několika druhů mučení bezprostředně za sebou. Svědectví 36 lidí je dokonale průkazné a nemusí být vynucováno torturou. Jeho dvojkývnutí hlavy, myslím, dokonale postačí. A kromě toho bych chtěl upozornit, že když jsou dvě tvrzení protichůdná, jako je Lautnerovo ano a také ne, lze se s dobrým svědomím přiklonit ke kterémukoliv. Vy tedy dokonce pokládáte tvrzení obžalovaného za stejně věrohodné jako výpověď celé řady svědků? Pro dnešek končím útrpný výslech. Jestli se doopravdy nepřiznáš, budeš natažen na skřipec. Nedomníváte se, páni bratři, že bychom mohli přikročit k jeho propuštění? Přestál 3 stupně mučení a nepřiznal se. Myslím si, že by nikdo takovou bolest nevydržel, kdyby byl opravdu vinen. Snáší všechno s pomocí ďábla, pane děkane. Jak ještě dlouho, Hospodine, se budeš zapomínat i nade mnou. Rozpomeň se, Hospodine, protože úklady hrobu obklíčili mne, předělili mne. Mé kosti se podobají roztavenému vosku. Rozpomeň se na mne, Bože. Ach, Bože můj, proč jsi mne opustil? Krištofe, Krištofe, vzdal jsem se členství v inkviziční komisi. Nemohu být tvým soudcem. Podívej se na mne, Krištofe. Takže vy se, pane děkane, vzdáváte činnosti v inkviziční komisi, abyste nemusel vystoupit proti sprostému vrahovi. Ne. Jsem nemocen. To jsem rád, že nejsem sám.
Můžeš mi odpustit. Nemohu tě soudit. Oba jsme ubozí a slabí. Je a nebo není pravda, co jsi včera přiznal? Ano, přiznám. Přiznáváš všechno, co na tebe 630 čarodějnic vypovědělo? Ano, ano, ano. Přiznej, koho jsi ještě viděl na Petrových kamenech. Nezapírej. Přiznávám, že jsem byl v tak těsném spojení s ďáblem, že na moje požádání učinil velikou tmu a bouří kroupy a hřmot. Z toho důvodu jsem žádného z přítomných nepoznal, kromě těch, co jsou mrtví. Tak podepiš zápis. Ďábel vší mocí usiluje o panství nad světem, avšak Bůh všemohoucí nám dovolil odkryt toto nečisté hnízdo a sláva jemu na výsostech obdařil nás ctí, že můžeme toto nečisté hnízdo zašlápnout, úplně je zničit a vykouřit ohněm. Přišli jsme, bratře, abychom tě modlitbami připravili na cestu, která tě očekává. A neměl byste, otče, pro mě trochu tabáku? Ty chybuješ, bratře. Je to možné, otče. Býval jsem vždycky takový. Mnoho jsem se prohřešil. Myslí na své spasení. A to myslím už dlouho. Ale zbývá mi už málo času. Budem tu s tebou do rána, abychom se s tebou poslední noc modlili. A kdy budu spát? Nebojíš se Boha? Ale ano. Ano. Ale s vámi o něm mluvit nebudu. Mají z tebe už strach, protože ty nejseš s nima v jedný řadě. Oni všichni mohou být podezřelí, ale já... Já už ne! Já už... Ne. Já už jsem vykročil. Já už kráčím. Jen odvahu. Pevný cíl a žádné ohledy. Protože já nejsem obyčejný člověk. Já už nejsem obyčejný člověk. Já už jsem nahoře. Náš, který jsi na nebesích, odpusť nám.
Ne, neodpouštěj naše viny. Ani jim, ani mě. Protože jsme ve tvém jménu zhřešili proti člověku.